Já vám přeji krásné dobré ráno. Dneska bychom se spolu mohli zase po další době nalíčit. Mám tady nějaké produkty. A něco budou asi novinky. Já jsem se snažila, aby to byly produkty, které jste u mě ještě neviděli. Koupila jsem si nějaký nový korektor a uděláme si takovej klasický pokec u líčení. Já natáčím už 9 let, tak včera jsem se dívala na svoje první video a to bylo spotřebováno. To vám ještě musím říct takhle z kraje na začátek. Takže 12.10. Dneska máme teda 21.10. Tak jsem se včera nad tím tak pozastavila a říkala jsem si, jako to je fakt 9 let? Přijde vám to tak? Kdo jste tady se mnou třeba od začátku, nebo kdo jste tady se mnou další dobu, přijde vám to tak dlouho? Mně teda vůbec, mně to přijde tak třeba 5 let, že třeba natáčím, ale 9 let a příští rok 10 let? Jako vůbec. Takže děkuju vám za přízeň. Za celou dobu, co tady jste se mnou, někteří delší dobu, někteří kratší dobu. Napište mi vaši představu o videích, co bych třeba měla natáčet, co by se vám líbilo, jestli vás to baví takhle, jak to je, nebo co byste fakt chtěli vidět. Je to pro mě taková důležitá zpětná vazba a já se nad tím zamyslím. Samozřejmě nebudu točit všechno, protože nějaké věci netočím, něco neukazuju. Je to i v rámci, nevím, třeba soukromí, nebo se v tom necítím dobře v tom tématu, nebo uvidíme, jo? Záleží, co tam jako přijde od vás. Každý jsme na něco jiného, že jo? Takže u mě je to spíš o tom, že vám ráda vždycky povykládám o nějakých produktech, a něco si spolu uvaříme, nákupy, běžný život, že jo, ukážu vám místa třeba někde v České republice, kam jezdím a to třeba ráda točím. Mě třeba strašně baví cestovatelský vlogy, to mě strašně bavily ty videa z dovolený, a potom třeba z nějakého výletu, to já miluju nad tím strávit třeba nad jedním videem, třeba týden v kuse, to mě nevadí, protože já miluju tomu videu dát nějakou formu, nějak, aby to vypadalo i s tou hudbou potom. A mám ráda, když to video na vás přenese i nějaké emoce. I díky té hudbě, to je pro mě jako fakt strašně důležitý. Takže nějaký takhle záběry z cest, to mám ráda, když takhle někde jedeme z nějakého výletu, tak to mám úplně nejradši. Jo, miluju ty záběry z té přírody. Jdeme si vyčistit pleť. Já ráno dělám to, že používám růžovou pleťovou vodu a to udělám i teď, protože vždycky s tím setřu ty zbytky nánosu, třeba krémů z noci. Nedokážu si představit dávat cokoliv. BBčko, make-up, korektor na nevyčištěnou pleť. Hrozná představa, takže já vždycky používám růžovou vodu, nebo prostě nějaký tonik, když nemám doma růžovou vodu a vždycky to stříknu na tamponek nebo přímo na obličej. Já jsem měla strašně oblíbenou tady tu růžovou vodu z Actionu. To vám budu ukazovat právě, že i ve spotřebovánu tuhletu. Ale oni tam teďka přidali alkohol a já to nechápu. Jo, mě to nedalo. Včera jsem si musela koupit i tady tu s tím alkoholem, abych teda zjistila, jestli bude jiná, nebo jestli to je jako stejný a nepoznám ten rozdíl, jo, ale předposlední je alkohol. Těším se na to, až to zkusím a možná, že to zkusím tady s váma rovnou, protože já teda ještě používám jednu růžovou vodu, to jsem si mohla vybrat v rámci spolupráce. To vám budu ukazovat v nějakým jiným videu. Je to značka Lab Nature a já jsem byla právě zvědavá, jaká bude tahle růžová voda od jiné značky, protože já jsem byla zvyklá na tu z toho Actionu. A musím říct, že tady tu už nějakou dobu používám a ona je taková úplně úžasně hydratační. Je příjemná, krásně vám tu pokožku připraví na tu další péči, na ten krém a opravdu je nádherně vyčištěná, sklidněná, zhydratovaná, já mám teda pleť citlivou, stárnoucí, je mi 41, takže potřebuju nějakou jako dobrou hydrataci, kvalitní hydrataci. Je to španělská kosmetika, je přírodní a musím říct, že zatím mi teda moc, moc vyhovuje. Ale to tady dneska nechci zkoušet, protože já chci zkusit tu z toho Actionu. Jaká bude? Jestli fakt poznám ten rozdíl. Takže musela jsem si ji včera prostě koupit. No a já si ji pak stejně přeliju tady do toho a já jsem zvykla to udělat. Šup, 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 nastříkat a nebo rovnou stříknu takhle na obličej.
ještě tady. Tady je třeba taky alkohol, je tam víc v popředí, ale dělá mi moc dobře. Ale musím teda říct, když to mám srovnat teďka takhle aktuálně, ty první dojmy, tak tahle ta je za mě lepší. Zanechává lepší pocit na pleti. Je taková víc hydratačnější a opravdu máte pocit, jako byste si tam nanesli takový jemný lehký sérum. Něco jak ta esence, jo? Takhle to prostě dělá ta esence a za mě tohle je určitě příjemnější než toto. Ten alkohol může trošku vysušovat, ale zajímavý, že prostě tady ten alkohol je taky, ale třeba v nějaké jiné formě. Tady je prostě napsaný alkohol a tady je napsaný benzyl alkohol. Takže možná nějaký derivát alkoholu, ale toto mi dělá líp. Teďka nanesu takový rozjasňující sérum, kde je zázvor a vitamin C, takový to dvoufázový. To už jste u mě viděli. To mám z Mnotýna, to jsem chtěla něco s vitaminem C. Akorát to kapátko mě trošku někdy štve, ale jinak dobrý. A toto mám moc ráda. To je takový příjemný a lehce olejovitý, ale není to mastný. Jo, takže toto je super. Někdy na to rovnou nanáším make-up a někdy dávám ještě krém. Záleží, jak se mi chce, jak spěchám a tak. A možná ještě teďka trošku máznu tady toho krému, protože já ho chci dobrat a teďka na podzim zimu mě přijde úplně ideální. Je to od Rioru tady ten denní krém z UV filtry. Je tam koenzym Q10. A přes léto na mě byl hodně mastnej, ale teďka si myslím na toto období, když dám takhle malinkato, že je fajn. Takže dívejte, už taky dobírám. A na zimu bude úplně perfektní. Je takovej trošičku víc výživnější, ale já mám přes tu zimu víc suší pleť, takže mě to nevadí. Nebo teďka na podzim už taky se cítím trošku víc jak sušenka, než obvykle. A teď to nechám, protože tady ten krém se potřebuje dobře vsáknout. Teďka si nanesu něco na rty, abych měla výživu. Elizabeth Arden 8-hodinový krém, taky už ode mě znáte, ukazuju už několik let. A není lepší výživy na rty, aspoň teda za mě, protože to je tak úžasná hydratace. Já si to třeba mažu i potom na odřenej nos, když mám třeba nějaký suchý místa, třeba pod očima nebo někde na těle, nějaký oděrky na nechty, teďka jsem mi tady taky udělala takový záděr škaredej, tak mažu, promazávám a je to úplně úžasná výživa. A vždycky si to dávám v takové silnější vrstvě na noc, protože já na ty suchý rty docela trpím. Tak, mezi tím, než se mi vsákne krém, tak vám chci ukázat, já jsem si koupila v Rossmanovi, jak byla akce 1+1, novej korektor, protože mi ho holky taky nějak spotřebovali, ten minulej. A ještě k tomu jsem si koupila tady ten Dermacol, lak na nechty. Takže vlastně jsem platila jenom 99 korun za ten lak a toto jsem měla zadarmo, protože toto stalo 79. Takže Dermacol, pětidenní krém, má vydržet teda až pětidenní lak a má vydržet teda až 5 dnů a musím říct, že já ho mám teďka na nechtech, napřed jsem se bála v tom obchodě, jestli to nebude moc nude, protože pak vylezete na denní světlo a vypadá to úplně jinak, ale musím říct, že hezký, je to taková opravdu hezká nude, taková starorůžová barva, doufám, že to vidíte a rozhodně teda nevydrží 5 dnů, absolutně ne, jo, já mám pocit, že možná 2 dny. Možná to nanáším blbě nebo dělám něco špatně, ale nevydrží určitě 5 dnů. Nedávám teda žádnou základovou bázi, žádný top coat, nic takového, ale 5 dnů teda za 99 korun, myslím si, že Takže vyzkoušíme si právě tady ten korektor od Rival Me Skin Optimizer Under Eye Concealer. Takže je to přímo pod oči korektor. A já si nekupuju krycí korektory, protože to nepotřebuju, nemám to ráda, ale vždycky si kupuju takový ty, který jemně projasní to oční okolí. Vybrala jsem si teda odstín 02, protože 01 byla vyprodaná. Barva je hezká teda. Tak, zkusíme pod oči. No, tak už to vidím, že jsem si toho dala hodně. Toto si rozhodně nedělám každý den, protože záleží zase podle času.
A většinou si tady ten produkt koupím a pak ho používám třeba, nevím, 3x do měsíce, jo? Takže rozhodně to není na denní bázi. A nebo co ještě dělám, že si tím korektorem sjednotím pleť, že ho používám místo make-upu. A to jsem přemýšlela, že bychom si dneska zkusili, protože to je moje taky oblíbená rychlá varianta líčení, když nepotřebujete jako moc krýt. Teďka teda váhám, mám tady ještě i korektor od Bourjois Healthy Mix a ten právě občas dávám místo toho make-upu jenom tak na sjednocení, na rychlé líčení třeba ráno, šup, šup, šup. U mě je to fakt rychlovka ráno, já za 5 minut prostě to mám hotový, takže světlejší takhle pod oči a tmavší, trošičku tmavší je tady ten Bourjois Healthy Mix na zbytek obličeje. Tak, to vám chci ukázat. Myslím si, že je stejně nejdůležitější, abyste měli dobře připravenou pleť a od toho se to všechno odvíjí, že jo? Jak vám bude sedět make-up, držet make-up a tak. Takže to je asi takhle celý. Ještě tady kousek, co si. Jinak Bourjois Healthy Mix má výborný make-upy, to už jsem vám tady taky hodněkrát doporučovala a Bourjois fakt je pro mě úplně super značka. Sedí mi od nich hodně produktů. Mám i tvářenku, mám konturku a za mě fakt skvělý produkty. Tak, a já bych to tak asi nechala, protože tohle jsem já. Takhle já se líčím, jenom co se týká sjednocení pleti, tak takhle mi to vyhovuje. A teď hned nanáším tvářenku, vždycky. Po make-upu, nebo takhle, když jsem nanesla ten korektor, tak vždycky tvářenku. Tak, tvářenka Wet n Wild, taková hezká, růžová. Pearlescent Pink. Tak, bude to tohle pod videem nalinkovaný. Tak, radši méně, když tak můžeme přidat. A já bez tvářenky jako nikdy nevyjíždím nikam. Protože mám pocit, že tu pleť to fakt krásně, hezky rozáří a vypadáte zdravě. Já vždycky, když si dám tvářenku, tak hned vypadám o 300% zdravěji než běžně. Třeba ji na nos dám, aby to bylo takový jako přirozený, sjednocený. Vidíte tam něco? Pudr. Někdy dávám, někdy nedávám. Teď bych třeba nedala, ale jenom trošičku projedu tu T-zónu. Rimmel Kind and Free, ten už jste u mě viděli, tady ten modrej. On obsahuje tuší mastek nebo něco takového, nějakou tu složku. Tak všechno s jedním štětcem budeme brát dneska. Řasenka. Na tu jsem se těšila, až vám ukážu. Od Yves Rocher. Já už jsem mu dávala do spotřebovaných produktů, protože mě přišla, že už je jako vyschlá, ale ještě jsem si ji zpátky vzala a používám dál, protože mi přijde teďka úplně nejlepší, jak je taková vyschlejší, není úplně mokrá a je úplně skvělá na objem. Dostala jsem ji od kamarádky k narozeninám. A je to teda Intense Metamorphose a je výborná. Podívejte se, jaký má kartáč. Takový obrovský, obří. A udělá fakt nádherný objem, pročeše řasy, prodlouží, fakt hezký efekt. Takže tu si dneska určitě vyzkoušíme. Takhle vypadá jedna vrstva. Ještě dám za chvilku druhou a nalíčíme si dneska i spodní řasy, protože ty já si normálně takhle na video s váma nemaluju, tak ať máme změnu.
No a spodní řasy si úplně nejradši maluju, když ta řasenka je téměř vyschlá, jo? Protože jinak to nemám ráda, mě se to vždycky utiskne všude. Tak, jenom spíš pročešu ty spodní řasy, než abych je jako hodně líčila. Tak, já mám řasy hotový, doufám, že to vidíte. Doufám, že to je poznat. Udělá fakt krásný efekt ta řasenka, krásný objem a jsem s ní teda moc spokojená. Ty spodní řasy jsem si takhle jenom lehce pročesala, tam jsem nedělala žádný jako nánosy, dvě vrstvy, nic takového. Takže za mě moc hezký. A teď obočí. No, to asi nebudu moc přehánět, jenom si to tak lehce projedu tuškou, upravím, protože já ho mám vlastně nabarvený od Barči, krásné z baru. Mi barvila obočí 10 dnů zpátky, když jsem dělala modelku na kosmetické zkoušce, tak přímo Barča mi to barvila. Refektocil, říkám to správně, vždycky se netrefím do toho názvu. Refektocil, myslím si, že jo, určitě. Tak to mám nabarvený. Mám tady tušku od Shein. Už ji mám teda hodně dlouho. Myslím si, že se ale ještě prodává. Tady takovou tuškou se mě nejlíp maluje. Nesmí být jako úplně ostrouhaná, ale takovej můj kouháček. A to je úplně dokonalá barva pro mě. Tak, takhle to nechám. Já to nechci zkazit, to líčení. Já mám ráda, když to vypadá, jako bych byla téměř nenalíčená, jo? I když dneska s těma řasama to takhle jako úplně asi nebude, ale minimálně jako ten make-up, líbí se mi to takhle prostě. Je to takový jako pro mě přirozený, to, co se mi nejvíc líbí. Takže nechám to tak. A jdeme už jenom na rty. Mám tady matnou tekutou rtěnku od Dermacolu. Hyaluron Hysteria. Je to 4, odstín 4, moc hezká barva. Dostala jsem ji od kamarádky k narozeninám teda. Má ji taky kamarádka a je s ním moc spokojená. Je to strašně hezký odstín, takovej můj odstín, malinovej. A kamarádka je s ním moc spokojená. Udělá takovej hezký finish, nelepí. Já už jsem ji taky teda několikrát zkoušela. Už ji běžně používám. A je na rtech taková lehká, nebo jak to říct. Třeba tady ten lesk od Maybelline, Superstay, je taky fajn, ale zhodli jsme se právě s Barčou, že strašně lepí a i na těch rtech je potom taková nepříjemná, jo, že to tam cítíte. To je to, co já nemám ráda a asi nikdo, ale jinak jako výdrž zase dobrá, jo, tady u toho. Ale tady je taky dobrá výdrž, takže toto si dneska zkusíme. Jinak ještě jsme se taky zhodli s Barčou, že nejlepší matná tekutá rtěnka je tady ta od Dermacolu. Mně tady teda moc nesedí ten odstín, my jsme ji dostali na eventu El Niño minulý rok na podzim, už je to rok. Akorát tady mě moc nesedí ten odstín, já mám takovej plám odstín, takovej švestkovej, burgundy, nebo jak to mám nazvat, a mě ten odstín jako nesluší, no, na mě je to tmavý, ale tohle je taková typicky podzimní barva, si myslím. Myslím si, že jako hezká je, ale mě to prostě nesluší tady ten odstín. Road Tripping, asi jo, takže 240, ale můžeme si taky třeba vyzkoušet schválně. Myslím, že na tom videu to třeba bude vypadat jinak než ve skutečnosti. A je stejně důležité, jak se v tom cítíte. A pokud se v tom necítíte, tak nemá cenu to prostě jako nosit. A jako není to ono potom, že? Už mi svítí baterka, jo? Tak rychle. Takže napřed zkusíme tady tu, kterou jsem vám chtěla ukázat, ten Dermacol. Já si teda ale jemně setřu ten balzám, protože to pak není jako úplně vončo. A někde jsem to slyšela, že na matný tekutý rtěnky byste neměli mít nic jako na těch rtech předtím, žádný balzám. Takže mám čistý rty bez balzámu. A tohle je moje barva, ale úplně. Jako v takových barvách se cítím nejlíp. Krásně se s ní pracuje. Nezasychá hned, ale můžete nanést úplně v pohodě, upravit. Hezká barva. To se mi moc líbí tohle.
A myslím si, že výdrž taky úplně v pohodě, fajn. A je hlavně příjemná na těch rtech. Strašně hezká barva, mám pocit, že takový ke mně nejlíp sedí a cítím se v takových úplně nejlíp. Taková malinová, šťavnatá a opravdu hezky sedí na těch rtech a necítíte ji. Vůbec ji necítíte, je fakt příjemná. Takhle, když uděláte, tak samozřejmě trošičku jakoby lepila, ale není to nic jako hroznýho, jo. Měla jsem daleko horší ty rtěnky. A mám pocit, že ani nezvýrazňuje nějak jako moc ty vrásky na těch rtech. Takže takový třeba 3-4 hodinky bych řekla, že hezky drží. Aspoň teda z mé zkušenosti. Samozřejmě se to odvíjí, jak často jíte, jak často pijete, to 100%. Ale jsem s ní teda moc spokojená. Takže zase hodím dolů odkazy pod video. Pojďte, jak se mi vybil, takže to teďka už vezmu na mobil. Koukněte. Běžnou růžovou vodou tu rtěnku, to dermakolu, jenom takhle dolů nedám, takže to chce nějakou micelárku třeba. Ale chtěla jsem vám teda ukázat, že to není jenom tak ji dostat dolů. Ještě si napřed ukážeme i tu Maybelline. Tady tu matnou tekutou rtěnku odstín 105 Golden. Je to takový odstín do oranžova. Není to úplně nějaká výrazná oranžová, žádná oranžáda. Víc mi teda určitě sedí tato dermakolu, ta barvička malinová. Jako není špatná, je taková decentní, zase úplně asi jinak bude vypadat venku, úplně venku na denním světle, než takhle na tom mobilu teďka. Ale jako není špatná. Není špatná barva, rozhodně není špatná, ale jde o to, že tohle to fakt extra lepí a já to na těch rtech hodně cítím. A jdeme ještě na ten L'Oreal. To je tak strašně příjemný už při tom nanášení, jo. Výborný aplikátor, strašně dobře se s ním pracuje. A ta rtěnka je neskutečně příjemná. Smím mluvit. Určitě mi napíšete, že je hezká, ale já se v takové barvě prostě necítím, protože ona vypadá tady jinak než u vás na kameře. Je taková víc opravdu taková burgundy, taková až dofialová, jo, jde dofialová. A nevím, ono je fakt důležité, jak se v tom cítíte, já se tady v té barvě prostě necítím, ale je hezká, jako taková typicky podzimní, zimní určitě, jo. A ta udělá teda neskutečný efekt na těch rtech. Tuto mít v jiným odstínu, tak ji nosím non-stop. Udělá takovej jednolitej nános, takovou slabou vrstvičku, vůbec ji na rtech necítíte a je to příjemný. Nezalízal se do těch vrásek. To bych fakt srovnala s tím dermakolem, úplně jako s klidem. Takže odstín 240. Kdybyste nějakou takovou hledali. Já jsem ještě šla na jiný světlo, abyste tu rtěnku viděli v jiném světle. Je teda krásný denní světlo, ale obávám se, že to fakt vidíte jinak než já. Tak takhle třeba to vidím a je to hezký. Ale pak se podívám do zrcátka a je to takový dofialko. Takže myslím si, že mi napíšete, že je to v pohodě. Ale chtěla jsem vás ještě poprosit, jestli byste mi mohli napsat, jak dlouho tady se mnou jste. U mě na kanále. To by mě moc zajímalo a potěšilo. Tak, to je všechno z dnešního videa. Napište mi, jak se vám toto líčení líbí. Já si myslím, že to je taková moje klasika. Akorát trošičku víc jsem si teda dneska pro vás vyraznila ty oči. Pokud vás zaujal nějaký produkt, tak určitě mi taky napište dolů do komentáře. Pokud se vám video líbilo, tak určitě mě potěšíte lajkem. To je vždycky pro mě taková odměna. Mějte se krásně a uvidíme se za pár dnů u dalšího videa. Ahoj.